Ahoj, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa. Dnes si rozebereme utkání Manchester United proti Liverpoolu, který skončil 2-1 pro domácí United. Postupně si rozebereme všechny góly, jak se jim dalo zabránit, jakým stylem hráli oba týmy a zda Mourinho klasicky zaparkoval autobus. V úplném úvodu se podíváme na samotné sestavy obou týmů. Manchester United nastoupil v rozestavení 4-2-3-1, s čímž souhlasím vzhledem k faktu, že kvůli zranění nebyl k dispozici Paul Pogba. S nímž bych samozřejmě očekával rozestavení 4-3-3, ale protože Pogba hrát nemohl, rozestavení se dvěma záložníky hodnotím jako správné. U sestavu Liverpoolu nás nic nepřekvapilo. Klasické rozestavení 4-3-3 s minimem překvapení a prakticky to, co jsme všichni očekávali. V prvním poločase byl záměr obou týmů jasný. Liverpool chtěl držet míč a postupnou kombinací otevřít obranu Manchesteru. Zatímco rudí ďáblové se snažili hrát přímočaře a tlačit se do zakončení. Hned v úvodu se dostáváme k prvnímu gólu, který si rozebereme více do detailů, protože jsem tam našel několik individuálních chyb. Samozřejmě, to, co všichni viděli, byl prohraný souboj Lovrena s Lukakem. A ano, souhlasím, byla to chyba Lovrena, že nedokázal vyhrát osobní souboj, ale zdaleka to nebylo pouze o něm. Problém Liverpoolu byl v tom, že nikdo nezareagoval na to, že Lovren s Lukakem vystoupil, čím vznikla díra v obraně Liverpoolu. No, podívejte se sami, jaká mezera byla mezi pravým bekem Arnoldem a druhým stoparem Van Dijkem. To, co měl udělat Van Dijk okamžitě poté, co Lovren vystoupil, bylo zavřít díru za ním. Posunout se blíže k Arnoldovi, na což by pohybem zareagoval samozřejmě také Robertson a zhustili by prostor uprostřed hřiště. Každopádně zdaleka to nebylo pouze o Van Dijkovi, ale velký podíl má na tomto gólu také Emre Can. Podívejte se, kde stojí Emre při souboji Lukaka s Lovrenem. Můžete si všimnout, že Emre je v pozici, ve které vůbec nepočítá s tím, že by Lovren prohrál souboj a je v postavení, kdy je připravený jít do protiútoku, ale vůbec není připravený na to, pokud Lovren souboj prohraje. Což je z pozice defenzivního záložníka samozřejmě úplně špatně. Červeně jsem vyznačil prostor, ve kterém by se měl Emre v takové situaci správně pohybovat. Zároveň jsem žlutě vyznačil volného Alexise, takže když už pozičně nevyplnil prostor za Lovrenem, tak si měl minimálně hlídat Alexise. U prvního gólu jsme tedy mohli vidět individuální chybu Lovrena, ale zároveň poziční chyby Chana s Van Dijkem. Pokud bych měl tenhle gól hodnotit na procenta, tak ze 40% může za tento gól dvojce Lovren Van Dijk. A ze zbylých 20 Emre. Pravého beka Arnolda bych v této situaci tolik nevinil. Je sice pravda, že mohl uzavřít prostor a nebýt tak blízko lineové čáry, ale takovou vinu mu nedává. Navíc Rashford provedl celou individuální akci brilantně, takže těžko můžu mladého odchovance Liverpoolu nějakým způsobem kritizovat. U tohoto gólu, respektive u samotné oslavy, bych se ovšem trošku ještě zastavil. Rashford slavil s fanoušky, což by mělo automaticky znamenat žlutou kartu. Sice je tohle pravidlo podle mého názoru absolutně stupidní a bere emoce z fotbalu, ale pokud se budem řídit současnými pravidly, tak tady není prostor na moje názory, ale fakta jsou takový, že Rashford měl dostat žlutou kartu, protože slavil s fanoušky. Takový jsou pravidla, takže možná tohle mělo taky určitý vliv na samotný průběh zápasu, protože Rashford následně samozřejmě dostal kartu za faul. Druhý gól se od toho prvního příliš nelišil. Celá akce znovu začala soubojem Lukaka proti Lovrenovi, který znovu vyhrál Lukaku a jednoduše by za tento gól mohl být kritizovaný pouze Lovren. Ale znovu to byl sled několika defenzivních chyb. Podívejte se na pozici Chana. Znovu a zase daleko od stoperů, především po zkušenosti z prvního gólu, by měl být disciplinovanější a pomoct Lovrenovi. Jeho pozice se však vůbec nezměnila a stejně jako u první branky byl příliš daleko. Šipkou jsem vám znázornil, v jakém prostoru by se měl pohybovat. Tentokrát ho trochu omlouvá, že má vedle sebe Matu, takže by se dalo říct, že si hlídá hráče, ale jak později uvidíme, ani to se mu nepovedlo. Teď už můžeme vidět, že v momentě, kdy Lukaku dostal míč na zem, tak Chan už nemá šanci se dostat před něj, protože Lukaku je fyzicky příliš silný. Podobné situaci se dala zabránit tím, že by se Emre pohyboval blíže ke stoperům a v momentě, kdyby Lukaku dostal míč na zem, tak by Chan buď dokázal okamžitě odkopnout míč, nebo se mu minimálně s Lukakem dostal do souboje, anebo v úplně ideální situaci by se postavil mezi něj a branku. V takové situaci by ho Lukaku musel ještě obejít, což by pravděpodobně nedokázal, protože to není dribler.
Zároveň si můžete všimnout, že mu utekl také Mata, kterého předtím hlídal. Jestli první gol byl z větší části Van Dijka, tak tento bych přiřadil spíše Emremu, který v podobné pozici zkrátka nemůže nechat útočníka zpracovat míč a ještě se s ním otočit bez toho, aby se s ním dostal do reálného souboje. Nicméně ani při tomto gólu nemá čisté svědomí Van Dijk, znovu nezareagoval na pohyb Lovrena a nechal příliš velkou díru mezi ním a pravým bekem Arnoldem. Na obrázku můžete vidět, že v jeho prostoru není vůbec nikdo, takže si nemá koho hlídat a stejně jako u prvního gólu se měl přesunout a zavřít prostor za Lovrenem. Poté měli hráči Manchesteru i trochu štěstí, protože se míč nejdříve odrazil Rashfordovi a jeho následná střela byla také tečována přímo do branky. Každopádně u Rashforda je zajímavé, že vstřelil za svou kariéru v Premier League 15 gólů, ale co je zajímavější, tak 6 z nich bylo proti týmům z top 6. Tomu se říká teda pořádný hráč velkých zápasů. Utkání mohl ještě před poločasem rozhodnout osamocený Mata, který byl v obrovské šanci na malém vápně a měl dostatek času si mít zpracovat a bez problému zakončit. Ale pravděpodobně o tom nevěděl, takže zkusil polonůžky podobně jako dříve za Van Chála, ale tentokrát branku bohužel netrefil. United tedy o poločas vedli 2-0, což historické statistiky předpovídaly, že Manchester už neprohraje. Když rudí ďáblové vedli na domácím stadionu o poločas, tak neprohráli už od roku 1984. Do druhého poločasu nastoupil aktivní hostující Liverpool, který potřeboval dohnat dvougolové manko. Prvních 10 minut druhého poločasu prakticky ani nepůjčil United míč a svěřenci Mourinha se zmohli na pouhé odkopávání. Postupně tento tlak lehce polevil, ale přesto měl v druhém poločase jednoznačně větší převahu Liverpool. Nedokázali si však vytvořit větší šance a na držení míče se ve fotbale zkrátka nehraje. Přestože měl Liverpool 69% držení míče, tak si nedokázal vypracovat žádnou větší šanci. Jedním z hlavních důvodů, proč Liverpool nebyl efektivní, bylo podle mě postavení ofenzivního trojlístku, respektive křídel Mané se Salahem. Oba se stahovali příliš do středu hřiště, což proti většině týmů funguje. Ale Mourinho byl na tento taktický prvek dobře připravený a nařídil obrané čtveřici, aby se pohybovala blízko sebe a především nenechávala volné prostory mezi stoperem a bekem, což jsou místa, které především Salah vyhledává. Nicméně obrana United byla kompaktní, všichni čtyři obránci se pohybovali blízko sebe a jak můžeme vidět na obrázcích, tak Mané ani Salah neměli prostor kam si naběhnout. Z toho pak produkovalo spoustu střel z dálky, které ale z velké části branku vůbec netrefily a když už, tak s nimi De Gea neměl žádný problém. Nakonec se Liverpool gólu přece jenom dočkal, ale hádejte, jak k němu došlo. Ano, přesně tak, Mané se dostal do křídelního prostoru. Kde už si ho špatně převzala dvojice Valencia McTominay a následně odcentroval míč, který si Bejí střelil do vlastní branky. Ano, byl to šťastný gól, který Bejí mohl bez problému odvrátit, ale není náhoda, že Liverpool dal branku v momentě, kdy roztáhl obranu United a přestali se pohybovat pouze uprostřed hřiště. Abych to zhrnul, tak klíčovým momentem utkání bylo špatné poziční postavení a reakce na prohraný souboj Lovrena od hráčů Liverpoolu. Následně sice měli svěřenci Klopa optickou převahu, ale za celý zápas se nedokázali vytvořit žádnou vyloženou šanci. Jak už jsem říkal, fotbal se nehraje na držení míče a pokud si nedokážete vytvořit šanci, nemůžete dát gól. Tím bych ale zareagoval i na klasickou kritiku Mourinha, že parkuje autobus. Je rozdíl hrát defenzivně, ale vytvářet si šance a hrát defenzivně a pouze bránit. Z mého pohledu sice Liverpool držel míč, ale tým, který měl více šancí, byl Manchester. Takže bych to neoznačil jako autobus, ale dobře, pokud chcete, klidně to můžeme označit jako autobus. V mém provedení teda Manchester předvedl efektivní autobus, který jel ze startu přímo do cíle. Liverpool měl sice nádherné Ferrari, ale celou dobu kroužil po okruhu a zapomnělo, že vyhrává ten, kdo dojde do cíle, ne ten, kdo předvede nejhezčí jízdu. Na závěr mám pro vás ještě takový statistický okýnko. Manchester vyhrál v letošní sezóně 4 z 8 utkání proti týmům z top 6. V předchozí sezóně proti týmům z top 6 vyhrál pouze dvakrát a to dokonce v 10 případech. Zároveň tento souboj mezi Manchesterem United a Liverpoolem byl už 170. Z 68krát vyhrál Manchester, 55krát Liverpool a 47krát utkání skončilo remízou. Pokud chcete více podobných videí, dejte like na video, případně napište to do komentářů a po velkých zápasech bych mohl dělat podobná videa, protože si myslím, že když to nikde jinde pořádně rozebráno není,
tak aspoň u nás na YouTube byste měli dostat šanci, abyste věděli, co to utkání rozhodlo a jak se to případně dalo změnit. Zároveň jsem od spousty z vás dostal zprávy na Instagramu, za což vám děkuju, protože už nenatáčím tolik videí a proč už nenatáčím tolik videí, tak je to kvůli tomu, že se stěhuju, takže potřebuji si dodělat několik věcí, ale od konce března bude všech jak má být a zase začnu natáčet víc, což znamená, že bude spoustu videí a to nejenom podobné o taktice, ale zároveň mám připravený i nějaký videa ze hřiště, zároveň rozhovory s osobnostmi, takže bude to hodně, hodně zajímavý a bude tam nějaká i spolupráce s ostatními youtubery. Pro dnešek se s váma loučím a nezapomeňte sledovat můj osobní Instagram Praža Originál, kde dávám téměř každý den nějaké story. Zatím se s váma loučím. Čau, čau, čau.